Olomoucká arena má za sebou sobotní program. O závěr se postarala finálová soutěž pro 6 a 7 leté koně. Na třetím místě ale opatrný. Spokojený anebo smutný? Tak naprosto spokojený. Forever je mladý kůň, ten teprve získává zkušenosti na takovýhle závodech. Dneska skákal jak v základním parkouru, tak v zaskakování úplně skvěle a myslím si, že to je kůň s velkou budoucností. Základní parkour zdá se, alespoň podle výsledku, velmi snadný, 19 nulových. Přesně tak. U těch 7letých si myslím, že už to bylo obtížnější, jak se to docela zvedlo, ale u těch 6letých, protože kurz byl jednoduchý, nebyly tam žádné složité vzdálenosti mezi překážkama, a tak prostě přišlo tolik čistých a to samozřejmě, myslím si, že ani stavitel s tím nepočítal a určitě z toho neměl ani on velkou radost. Rozeskakování, to je vždy velká neznámá, velká loterie. Jak si ji užíval až opatrný? Tak moc, to bylo vlastně poprvé, když jsem s Foreverem trošku dneska jel na čas. Myslím si, od začátku jsem cítil, že z toho byl taky on trošku jako malinko vykulený, ale pak skok od skoku dostával jistotu a skákal skvěle, takže jsem naprosto spokojený a loni si myslím, že jsem byl s ním tady taky třetí nebo možná čtvrtý ve finále mladých koní, to byl teda o rok mladší, ale tak doufám, že to je ten dobrý směr na zítra. Konečné hodnocení na prvních dvou místech maďarské dvojice, ale hlavně v roli vítěze mladička maďarka Šára Mariáš. Tak samozřejmě to je skvělý, dneska už vyhrála jednu soutěž, teď vyhrála druhou, má skvělý víkend a doufám, že my budeme mít taky ještě dobrý víkend. Aleš Opatrný stále naráží na Diamond Tour a na zítřejší starty. Aleši, dnešek, hodnocení Diamond Tour. Tak dneska stavitel parkouru absolutně přitvrdil, když to srovnáme se včerejškem. Samozřejmě dneska nestartovali úplně všechny koně, které budou startovat zítra ve velké ceně, takže si můžeme být jistí, že zítra velká bude ještě určitě těžší. Ale já měl bohužel tři chyby. Jednu si určitě připíšu na sebe, jsem byl jednou trošku blízko, ale přesto jsem, i když je to tak divně řečeno, že kůň měl tři chyby, ale já jsem byl naprosto spokojený, protože teďko po trochu delší době kůň skákal prostě skvěle a myslím si, že teďko na další závody člověk už může jet určitě s takovým lepším pocitem a ty výsledky si myslím, že už se dostaví. Petr Schumacher, stavitel parkouru tady v Olomouci, postavil náročnou trať, to už jsme říkali, ale použili i tu poslední překážku nepostavitelnou a to je čas. Tak určitě, to jsme viděli minulý rok vlastně ve velké ceně, kde bylo spousta jezdců, kteří měli za čas, anebo zase ty ostatní, kteří honili ten čas, aby nechytli ten bodík, tak pak se samozřejmě stane ta chybka. Dneska, kdyby on ten čas udělal o 4 o 5 vteřin delší, tak bychom neměli 4 čistý a bylo by jich třeba 8. Což ze startovního pole, které čítalo myslím 34 koní, by bylo úplně ideální. Takhle on měl 4 čistý, 2 s jedním trestným za čas, ale jak už jsem zmiňoval, ze 32 koní nebo ze 34 koní je to ideální číslo. Poslední dvě otázky. První se týká uběhlých 3 závodních dní v Olomouci. Jaký byly? Tak nedařilo se mi teda úplně ideálně. Loni mi to začínalo tak nějak podobně, pak se to začalo stupňovat, tak doufejme, že to bude mít stejnou návaznost. A jdeme do zítřka. Zítra ve hře je stále obhajoba loňského prvenství a vím, že kůň je mladý, ale mohlo by to cinknout. A kůň skákal včera skvěle, měl jsem trošku smůlu, že mi tam vlastně za poslední překážkou mi tam zůstal stát kůň, on se bojí trošku koní. Takže při tom nájezdu na tu kombinaci sledoval jenom toho koně, to už jsem věděl, že nemá kůň šanci, protože, jak jsem zmiňoval, on je trošku vyděšený a ještě když tam stál, kůň tam zrovna panáčkoval, takže ale jinak skákal úplně skvěle a uvidíme zítra. Do zítřka, hodně štěstí a hlavně ať Diamond Tour zní Grand Prix, ať zní česká hymna. Přesně tak, taky bych si to přál, nejen u mě, ale u jakéhokoliv jiného jezdce z Čech. Thank you.